laskavá náruč přírody a její dary připravené nám pomáhat. Vyrazil jsem do přírody na květy černého bezu a při jejich sběru se mi začaly vybavovat obrazy z mého dětství. Najednou mi naskočil obrázek školní chodby a v jejím rohu velké papírové pytle plné bylinek. Cítil jsem jejich linoucí se omamnou vůni. Byl to každoroční kolorit závěru školního roku, kdy jsme jako děti školou povinné museli nazbírat určité množství bylin a přinést je do školy. Nejenže jsme se je naučili poznávat, sbírat a sušit, ale zároveň jsme tím pomáhali tehdy ještě národnímu hospodářství a našemu farmaceutickému průmyslu. Ta doba je nenávratně pryč. Dnes už vlastní hospodářství ani farmaceutickou výrobu až na výjimky nemáme, protože jsme se jich dobrovolně zbavili a takřka všechno ovládají nadnárodní korporáty. Bylinky jsou také v nemilosti a prakticky všichni lékaři či lékárníci, opět až na čestné výjimky, nám místo nich raději doporučí nějakou chemickou náhražku. Z toho je patrné, že se změnila nejen doba, ale i náš svět, který se stále víc vzdaluje přírodě. Všechno se totiž podřizuje zisku a rychlosti. A člověk proletí životem ani neví jak, aniž získá potřebný rozhled a znalosti. Sám chce také všechno hned, včetně zdraví. Musím se proto usmívat, když někdo v mém okolí řekne: tahle bylinka mi vůbec nepomohla. Na mou otázku, jak dlouho ji užívá, pak reaguje slovy: měl jsem ji jednou, a v zápětí dodává, ale fakt mi nezabrala, tak jsem si vzal prášek a bylo po problému. Jak se to vezme? Chemické léky většinou jen potlačují příznaky problému, ale neléčí jeho podstatu. Zatímco bylinky, do nichž matka příroda vkládá léčivé esence, pracují trpělivě na odstranění skrytého problému. To znamená, že nejsou určeny k jednorázovému použití, jako například léky proti bolestem hlavy nebo při obtížích se zažíváním, ale je třeba mezi nimi vybrat a nasměrovat konkrétní bylinku nebo vhodnou směs, u každého jedince individuálně, nikoli univerzálně plošně, jak si to mylně vykládají naši zákonodárci, protože co člověk, to originál s naprosto odlišnými potřebami a problémy. Dva lidé na tomto světě nejsou stejní. Tohle vše mi běželo hlavou a vzpomínal jsem přitom na dětství a prababičku Amálku, jak mě učila poznávat bylinky. Díky ní jsem už v předškolním věku znal účinky podbělu, přesličky nebo máku, proto mi školní sběr bylin přirostl k srdci. S každým utrženým květem bezu jsem si uvědomoval stále víc, o co vše jsou děti dnes ochuzeny. Žijí za zdmi svých domovů, civí nekonečné hodiny do svých mobilů a vstřebávají škodlivé studené záření do svých stále ještě vyvíjejících se organismů. A aby vydrželi co nejvíc, dopují se energetickými nápoji s mnoha nezdravými stimulačními látkami. Neznají laskavou náruč přírody a už vůbec její dary. Stačí přitom jen natáhnout ruku, jsou na dosah, připravené pomáhat. Jen my je nevidíme, neslyšíme a jakmile nás někdo vystraší smrti, jako během covidu, jdeme jí ochotně vstříc naproti. Jen si vzpomeňme na nedávnou hysterii, která většinu z nás připravila o rozum. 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 Rozum.